50 let jsem nevěděl, jak k tomu došlo, že všichni kolem mě zemřeli, moji rodiče, příbuzní, přátelé, a já jsem zůstal ušetřen. Až když se objevila v pozdních 80. letech kniha Výstřižku, tak jsem se to konečně dozvěděl. Všechny ty dokumenty a tento příběh zapadly za desítky let prachem. Když je jednoho dne Nickyho žena Greta našla na půdě, otevřela je, byla fascinovaná a zmatená. A tak konečně po 50 letech řekl Nicky Vinton své ženě to, co tak dlouho držel v tajnosti. Nikdo nevěděl, kdo naši záchranu organizoval. Nikdo nevěděl nic a pak najednou jako blesk z čistého nebe jsem byla vyzvaná, abych se zúčastnila televizní show That's Life, to je život. A tam jsem se ke své velké radosti setkala tváří v tvář s mužem, který mi zachránil život. Neřekli mi předem, co se bude dít. Pozvali mě do studia, stal jsem se součástí programu. Netušil jsem, že se poprvé setkám se zachráněnými dětmi, které jsem od války neviděl. In all, Nicholas Winton and the committees who helped him managed to save 664 children. This is his scrapbook. Tohle je jeho kniha Výstřižku, celá kolekce fascinujících obrázků. Tady je fotografie pana Vintna s jedním z dětí, které zachránil. Podívejte se na konec. Tady je seznam zachráněných dětí. Tohle je Věra Diamantová, dnes Věra Gissingová. Našli jsme její jméno na jeho seznamu. Věra Gissingová je dnes večer s námi. Dobrý večer, Věro. Musím vám říci, že sedíte přímo vedle pana Nicholase Vintna. Tohle číslo jsem měla kolem krku a tohle je povolení ke vstupu do Británie. A já jsem další z dětí, které jste zachránil. Mohu se zeptat, je tu ještě někdo, kdo vděčí za svůj život panu Nicholasovi Vintnovi? Jestli ano, prosím, staňte.